jak skřítek Racochejl přišel na svět. V černém lese, napůl zapadlé do vlhkého mechu, leželo malé, strakaté vajíčko. Přes den na něj ze zhora skrz koruny borovic pražilo slunce a v noci mu po skořápce skotačily měsíční paprsky. Ale vajíčko nic. Spokojeně leželo v hebkém mechu, ani se nehnulo. Až jednou strhla se v noci ukrutná bouřka, pršelo a vítr ohýbal stromy až k zemi. Hrom duněl a rachotil a z mraku lítaly ohnivé blesky, že bylo chvilkama vidět jako v poledne. A v takové bouřkové metelici je to ten nejlepší čas na líhnutí všelijakých rarachů, skřítků a strašidel. A najednou uhodil blesk do borovice. Ohnivá čára sjela po kmenu, projela mechem a rozprskla se na tisíc světel. Z mechu se zakouřilo, vyvalila se horká nazelenavá pára, ve vajíčku to zapraskalo, překulilo se a dole z něj vykoukly dvě nožičky. Pak to zapraskalo po druhé a po stranách se vysunuly dvě ručičky a vajíčko se postavilo. Chvilku se tak nějak pomotávalo, točilo se dokola a potom zase upadlo. V tom samém okamžiku pukla skořápka docela a rozpadla se na dva kusy a vyskočil skřítek Racochejl. Bylo to takové tenké holátko s velikýma ušima, třemi vlásky na hlavě, ale už uměl pěkně zlobit. Co je to tu za randál? Zavřískal nespokojeně. A zima je tady, ve vajíčku mi bylo líp. A v tu chvíli mu spadla rovnou na hlavu tlustá dešťová kapka, až se mu nohy podlomily. A prší na mě, rozkuckal se skřítek, honem na sebe překlopil půlku z kořápky a schoval se. Ráno nebylo po bouřce ani stopy. Racochejl seděl schoulený na mechovém kamenu a veliké uši se mu klepaly zimou. Šel kolem hraboš. Když uviděl skřítka, povídá. Dám ti kožich, nebo tady ještě zmrzneš. A co budeš mít ty? Zeptal se Racochejl a popotáhl. Ale mám doma ještě jeden. Mávl tlapkou hraboš. Ber, dokud dávám, je pravý, hraboší. A tak dostal skřítek Racochejl kabát. Pravda, byl mu kapánek větší, trošku ho tahal za sebou po zemi, ale bylo v něm teplo. Za chvíli šla kolem stonožka. Dělalo to pěkný rámus, když pochodovala, bodeť by taky ne, když měla na každé botě podkůvku. Otočila hlavu dozadu a křikla. Zastavit, stát, raz, dva. A všech těch 100 nohou se rázem zastavilo. Jak to, že nemáš boty? Zeptala se zvědavě. Jo, já jsem se teprve dneska v noci vyklubal z vajíčka, vysvětloval Racochejl. Ten kožich jsem taky dostal. Tak já ti nějaké dám, rozhodla se stonožka. Mám jich stejně nějak moc. Když mi budou dvě chybět, tak se to ani nepozná. A nebudu jich muset aspoň tolik pucovat. Zachechtala se. A tak přišel Racochejl ještě taky k botám. Když stonožka oddusala, seskočil z mechového kamenu a šel se podívat do lesní kalužinky, jak mu to sluší. No, žádná sláva to není,
povídá, když se na sebe dost vynadíval. Už mám jak žebravý placky, na hlavě dva, ne, tady je ještě jeden, tři vlasy a v tom kožichu vypadám jako strašidlo. Ale potom mávl rukou. No a co? Na začátek to stačí, vždyť jsem se teprve teď vyklubal. A rozběhl se do lesa, aby si ještě taky našel nějaké bydlení. Proběhl kapradím, přeskočil konvalinkové listy, běžel dál kolem strouchnivělých pařezů a najednou Racochejl si musel protřít oči, jestli dobře vidí. V křoví leží klobouk. Je, kdo pak ho asi ztratil? Šeptá si a rozhlíží se. To by bylo něco pro mě. Takový klobouk, to je vlastně hotová chalupa. Jenom se musí správně postavit. Převrátil klobouk střechou nahoru a obhlížel ho ze všech stran. Chalupka by to byla pěkná. No jo, ale jak se dostanu dovnitř? Těžko. Zašišlalo mu to najednou za zády. Postával tam myšák Rejsek a přátelsky cenil dva přední zuby. A hned skočil a vykousal v kloboukové chaloupce dvířka. Ještě okýnko, vzpomněl si Racochejl. Aha, a jaké by to prosím mělo být? Zašišlal Rejsek. Takové to mrňavoulinké skřídčí? A nebo to od zhora dolů francouzské, jako na zámku? To já nevím, řekl rozpačitě Racochejl. Takové, abych mohl vykukovat. Vykukovat se přece dá z každého, povídá Rejsek a vyhryzl po straně klobouku okénko. Rázem měl skřítek Racochejl i svou chaloupku. Ale ještě se ani pořádně nezařídil, už se hrne do dveří první návštěva, skřítek Polníček. Rozhlédl se po chalupě a diví se. A kde máš postel? Ještě žádnou nemám, pokrčil Racochejl ramínky. Teprve jsem se nastěhoval. Taková měkká postel je přece velice důležitá, poučoval skřítek Polníček. Nadarmo se neříká postel, přítel člověka. Od toho jsme to my skříci odkoukali. No jo, vzdychl Racochejl, byla by dobrá. Kožich a boty jsem dostal, ale kdo mi dá svou postel? Nikdo, řekl Polníček. Musíš si ji udělat a já ti pomůžu. A aby byla obzvlášť měkoulinka, vezmem na to měkké dřevo, jo? Navrhl Racochejl. Správně, přisvědčil Polníček. Je vidět, že se rychle učíš. Stloukli postel z vonavých lesních prkýnek a vystlali jí mechem. A kousek mlhy ustřihli na peřinu. Tak, teď ještě musíme vyzkoušet, víš? Řekl Polníček. Jestli někde netlačí. A já se hlásím dobrovolně jako první. Rychle vlezl do postele, přikryl se mlhovou peřinou a než by řekl švec, usnul. Tlačí? Zeptal se po chvíli Racochejl. Netlačí. Zavrněl ze spánku Polníček a spal dál. Racochejl tam postával, přešlapoval a když už to trvalo moc dlouho, nesměle se ozval. Jo, já bych ji chtěl taky vyzkoušet. Netlačí, zafuněl Polníček a vmuchlal se pod peřinu.
Vzbuď mě, až dvakrát zakouká. Koko, koko, udělal racochej. Tak honem vstávej, už dvakrát zakukalo. Polníček vylezl z postele a smál se. Vždyť jsem ti říkal, že se rychle učíš. Racochej vlezl pod peřinu a blaženě zavřel oči. A skřítek polníček šel domů, aby vyzkoušel zase svoji postel. Jak racochejl čaroval. Jednou, hned takhle z rána, si to metelil skřítek racochejl po lese. Tady smlsnul jahodu, tamhle zase černomodrou borůvku, tu si uždíbl kousek muchomůrky a zajedl to ostružinou. A jak tak skákal a pobíhal, dostal se až do rozvalin starého hradu, na havraní skále. A tam, mezi omšelými kameny a polehlými stébly trávy, našel nějakou prastarou knihu. Byla vázaná v rozpraskané kůži a sepnutá zašlou stříbrnou přeskou. Kýho bíra netopíra, podivil se racochejl. Kdo pak to vyhazuje takové vzácnosti? Zamával nad knihou svýma velikýma ušima, aby z ní odfoukl prach a hned ji otevřel. Čarodějnická kniha pro začátečníky i pokročilé. Napsala Majdaléna Zlobomila Retichová. Čarodějnice ve výslužbě. A hned pod tím nápisem byl první recepis. Kterak se stanu neviditelným. Racochejl na to překvapeně koukal a potom povídá. No, to by se mi mohlo docela hodit, že bych tady jako tohleto pobíhal a přitom by mě nikdo neviděl. No to by ale bylo něco. Popadl knihu a odnesl si ji do chaloupky a hned se začetl do návodu. Stálo tam. Uškubni jitrocelový list, ještě zvlhlý rosou a vraz ho do kastrolu. Racochejl se poškrábal v rozježené kštici. No jo, ale jitrocelový list tady zrovna teď nemám. Ale pak nad tím mávl rukou. Vždyť ono se nic nestane, když ho vynechám. Místo toho tam vrazím trochu oroseného jehličí a bude. Potom četl dál. Přidej žabí kuňknutí a pokmínuj. Takové žabí kuňknutí se dneska taky těžko schání, povzdychl si racochejl. Ale co, kuňknu sám, vždyť se to stejně nepozná, kdo kuňká. Zakuňkal do hrnce a přihodil špetičku kmínu. A na konci toho čarodějnického receptu stálo. Přidrob žďabínek žabího pousmání, pocukruj a to celé dej vařit. Tě, úsměv sem, úsměv tam a ještě abych to cukroval, to tak. Hudroval racochejl, zachechtal se do hrnce a připlácl poklici. Postavil kastrol na kamínka a spokojeně si zamnul ruce. Tak a je to. A teď uvidíme, co z toho vyleze. Ale ještě to ani nedořekl, když se poklice rozklepala a vyvalila se hustá zelenobílá pára.
Racochyl to nechal chvíli bublat a potom netrpělivě povídá. No tak, to už by snad mohlo stačit. Teď se kouknu, co se mi to uklohnilo. Opatrně nadzvedl poklici a čmuchal. Nevoní to špatně. Namočil prst a líznul si. A bác ho. V tu ránu se zelenal jako brčál. Je, to jsem to ale vymňouk. Vyjekl Racochyl zděšeně. Místo, abych byl neviditelný, je ze mě teď rosnička. A hned utíkal ke studánce, aby tu zelenost umyl. Jenže ať se drhnul, jak drhnul, nic to nepomáhalo. A najednou se ozvalo žbluňknutí. Ze studánky vyskočila žába kuňka. Měla zelenou sukínku a na hlavě mašličku ze žabince. To se na to podívejme, zakuňkala. Máme tady nového žabáka. Vždy ty vypadáš jako já. Co jsi dělal? Já jsem zkoušel čarovat, špitl Racochyl nešťastně. A takhle to dopadlo. A hned vyprávěl, jak se to přihodilo. Kuňka si načechrala mašličku a povídá. No já, ty stále vařil úplně jinak, než to stojí v čarodějnické knize. Takové nanicovaté čarování. Když něco děláš, tak to máš dělat pořádně. Já vím, vzdychl Racochyl provinile a koukal se přitom do země. Pojď, řekla kuňka, já ti od té zelené barvy odpomůžu. Je, to bych ti nikdy nezapomněl, vyhrkl Racochyl vděčně. Vždyť takhle se nemůžu nikde ukázat. A šli do chaloupky. Kuňka utrhla ještě cestou jitrocelový list a nazbírala pár kapek rosy. Dala to do hrnce a Racochyl přiložil polínko do kamínek. Za chvíli bylo uvařeno. A teď si lízni, řekla kuňka. No, já nevím, zdráhal se Racochyl a přešlapoval. Podívej, horší už to být nemůže, řekla kuňka. To Racochyla přesvědčilo. Zašmejdil jazykem v kastrolu a opravdu začal blednout. Je, toto jde ale rychle, liboval si, jenže zelená barva se sice ztrácela, až se ztratila docela, ale Racochyl vybledával dál. Celý se rozplyznul do průhledna a nakonec úplně zmizel. Je. To jsme tomu ale dali na frak, řekla kuňka. Kde jsi? Tady, ozval se Racochyl. Ale vidět ho nebylo. Kuňka zalistovala v čarodějnické knize a hledala stránku, jak se stanu zase viditelným. Už to mám, povídá. Řekni abrakadabraka. Abrakadabraka. Kníkl Racochyl, ale v zápětí zakvílel. Ježíš Maria, mně se zvětšuje nos. Aha, řekla kuňka. Je, promiň, já jsem se přehlídla. Já jsem na stránce, jak nám naroste chobot. Jo, tady je to, tady. Řekni, hu, už jsem zase tu. Neřeknu, trucoval Racochyl. Kdo ví, co se mi pak zase stane? A co by se ti mělo stát? Řekla kuňka. Akorát, že se zase objevíš. Ale když nechceš, tak si tak zůstaň. Já jdu zase zpátky do studánky. Ne, počkej, nikam nechoď, ozval se rychle Racochyl. Tak já to řeknu. Odkašlal si a bázlivě úplně potichu zahuhlal. Ho,
už jsem zase tu. A sotva to kouzelné zaklínadlo vyslovil, začal se pomalu objevovat. Nejprve jen tak mlhavě, pak se začaly rýsovat ve vzduchu jeho veliké uši a nakonec tam zase stál tak jako prve. Jenom se mu trošku třásla kolínka. No, s tou čarodějnickou knihou, víš, nejsou žádné špásy, řekla žába Kuňka. Radši vrať zase tam, kde jsi našel. Jo, to taky hned udělám, vyhrkl Racochejl. Popadl knihu a pelášil na havraní skálu. Položil ji pod kámen, kde ji prve našel, a metelil si to hned zase zpátky. Tak už jsem se té strašidlácké knihy zbavil, zafuněl. Kuňka se káravě zadívala na skřítka. Jen to nesváděj na tu knihu. Ta na to nemůže. Sám si to zavinil. Asi máš pravdu, svěsil Racochejl ramínka. A potom potichu, sotva ho bylo slyšet, dodal. Já už to dělat nebudu. To ani nesmíš dělat, řekla Kuňka a odskákala do studánky. Racochejla chuť na čarování dočista přešla a na knihu časem zapomněl. Jenom jednou, když musel přes havraní skálu, tak mu to nedalo a nakoukl pod kámen, kam čarodějnickou knihu schoval. Ležela tam, jak ji tam položil. Je bych přeci jenom ještě něco vyzkoušel, napadlo ho. Už po ní natahoval ruku, ale pak hned zase ucuknul. Ne, Kuňka říkala, že to nesmím dělat. Otočil se a jak nejrychleji mohl, utíkal pryč. A od té doby skřítek Racochejl už nikdy čarovat neskoušel. Jak Racochejl zaplácl hřiba. Svítalo. Slunce se vyhouplo nad les jako veliká, rozžhavená slunečnice. Někde nedaleko ve smrčině křikla sojka. V chaloupce ze starého klobouku se probudil skřítek Racochejl. Zahýbal svýma velkýma růžovýma ouškama, zívnul a chtěl si uhladit své tři vlásky. Ale co to? Místo jemného chmíří má najednou na hlavě huňatou, rozježenou kštici. Že by mi přes noc narostly vlasy? A hned utíkal k lesní kalužince, rozhrnul popadané listí a jehličí a zhlížel se ve vodním zrcadle. No jo, užasl. Už je to tak. Včera jsem měl jenom tři tenké vlásky a dneska vypadám jako rozuřený kartáč. Prohlížel se, co mu ještě přes noc dorostlo. No moc toho nebylo, akorát se mu ještě trošilinku zvětšil nos a narostly mu strakaté ponožky. Jinak nic. Ale stejně, to musím hned ukázat skřítkovi Polníčkovi, vydechl Racochejl. Ten bude koukat. A hned upaloval na pole do jeteliny. Uprostřed pole stála na tenkém stonku prázdná makovice jako rozhledna. Zvolna se komíhala ve větru a chrastila jako uschlý list. Tam bydlel skřítek Polníček. Racochejl doběhl k makovici a se zdola volá.
Podívej, co mám na hlavě. Narostly mi vlasy. Polníček spustil se Zora z chůdky z přesličky a zavolal. Tak pojď se mi ukázat. Racochyl se vyškrabal až nahoru do makovice a rozjásaně zvolal. Dokoukni se, co mám na hlavě. No jo, povídá Polníček. Teď už jsi vlastně dospělý skřítek. Já ti to chtěl jenom ukázat, řekl zadýchaně Racochyl. Ale teď už zase musím domů. A seběhl dolů po přesličkovém žebříku. Racochyle, kdybys něco potřeboval, tak klidně přijď. Volal za ním Polníček ze své makovicové rozhledny a mával slaměným kloboučkem. Racochyl vyběhl z jeteliny a pelášil do lesa. Přiběhl k mechovému kamenu a kouká. To se mi snad jenom zdá. Chalupa nikde. Místo ní tam stojí obrovský hřib máslák. Z mechu roste tlustá noha, že by ani 10 skřítků neobejmulo. Nahoře širokananánský klobouk jako paraple a na něm úplně až nahoře se klinká racochejlí chaloupka. No, co to, no, tedy toto, co to je? Zakoktal se Racochyl. Copak tohle to se smí? To se dělá. Ty, hřibe jeden, máslovatej, sádlovatej. To nemůžeš dát pozor, kde rosteš. Vždy ty máš moji chaloupku nahoře na tvém klobouku. Kde rostu, tam rostu, odsekl hřib. Tvářil se povýšeně přímo na bubřele a bylo vidět, že se nehodlá se skřítkem bavit. No tohle, tak co já teď, co jí teď? No tohle, jak já teď, no jo, co teď? Racochyl jenom poknikoval a byl z toho celý úplně vedle. Copak ti nestačí jeden klobouk, to musíš mít hned dva. Čím víc, tím líp, zavrčel hřib. Racochyl se naježil. Ty, houbo jedna, houbovatá, lakoma, hned mi ale vrať moji chaloupku, nebo se rozlobím. No to bych si vyprosil, abych byl nazýván houbou, řekl povýšeně hřib. A ty tady kolem mě moc neposkakuj, nebo tě zaplácnu kloboukem, mrňou si. Racochyl viděl, že s hřibem nebude žádné lehké pořízení. Co? To se ještě uvidí, kdo koho zaplácne, zahuhlal. Tak ještě naposledy. A po dobrém, dáš mi moji chaloupku nebo ne? Ale nafoukaný hřib už ani neodpověděl. Racochyl tam ještě chvilku otálel, potom kousnul hřiba do nohy, ale s tím to ani nehnulo. A tak se nakonec rozhodl, že zajde za skřítkem Polníčkem, aby mu poradil. Přihrnul se na pole a zatřásl makovicí. Co se děje? Vykoukl skřítek. Pojď dolů, potřebuju tvoji pomoc, zavolal Racochyl. Polníček sjel po makovicovém stvolu jako po hasičské tyči. Tak povídej, co tě trápí? Racochyl svěsil ouška, vzdychnul a pak to celé své trápení Polníčkovi vypověděl. Polníček si to vyposlechl a pak se zachechtal. Myslím, že bych věděl, jak dostaneš svoji chaloupku zase zpátky na zem. A jak? Vykulil Racochyl oči. Nech se překvapit, řekl tajemně Polníček. Pojď, jdeme na něj, na hřiba. Proběhli jetelinou a vklouzli do lesa. Už byli skoro u mechového kamene, když tu najednou Polníček syknul. Počkej, musím ti říct, co máš dělat.
ale tak, aby to nikdo neslyšel. Přitáhnul si Racochejla za ucho a něco mu tam dlouho šeptal jako do kornoutu. Racochejl pozorně poslouchal, napřed se tvářil vážně, ale pak vyprsknul a začal se chichotat do dlaní. Polníček se schoval do trávy a Racochejl vyšel na palouček k mechovému kamenu. Hřib tam stál, tvářil se povýšeně a naparoval se. Racochejl se prošel tam a zpátky a jen tak, jako by nic prohodil. Pěkný hřib, pěkný. Jenom škoda, že už tady dlouho stát nebude. Hřib nic, jenom zamrkal. Jo, jo, škoda přeškoda. Vzdychal Racochejl, tvářil se soucitně, ale po očku pokukoval, jak to působí. To už hřib nevydržel. Jak to, že tady nebudu dlouho stát? Vyjel nakvašeně na skřídka. Ale, vzdychl Racochejl, před chvílí jsem totiž potkal Ježka a ten říkal, že dostal chuť na hřiby. A teď jde sem. Jenom, jestli je to pravda, zapochyboval nejistě hřib. Ale v tom se ozval z lesa ukrutný jekot. Já jsem Ježek a jdu na hřiby, vřískal polníček ještším hlasem. A všechny je s ním, hlavně ty velké. Je, už je tady. Vyděsil se hřib, sklapl klobouk jako paraple a zajel do země. A v tu ránu byla Racochejlova chaloupka zase dole v mechu. Přiběhl skřítek polníček a zašeptal. Teď ji musíme honem otáhnout kousek stranou, někam, kde nic neroste, aby se to třeba ještě neopakovalo. Halo, je mě vidět? Ozval se ustrašeně hřib ze země. Jo, trošinku jo. Křikl Racochejl. Malonko ti kouká špička klobouku. Je, tak mě nahoře něčím zaplácni, žadonil hřib, ať nejsem ani trochu vidět. A to já zase rád pro tebe udělám, zašklebil se Racochejl. Nabral z kalužinky hrst bláta a plesk. Připlácl ho hřibovi na hlavu. Jo, pěkně si ho zaplácl, řekl uznale polníček. Však jsem si dal taky záležet, povídá Racochejl. Ale já mu to říkal. A co jsi mu říkal? Ptal se polníček. A Racochejl se rozesmál. No, že se ještě uvidí, kdo koho zaplácne. Jak Racochejl udělal Rusalce radost. Jednou mrholilo a vítr profukoval, až se skřítkovi Racochejlovi nadouval jeho hraboší kabát. Racochejl právě prošmejdil všechny lesní kouty a teď se celý prokřehlý vracel domů. Už se těšil, jak si v chaloupce pěkně zatopí. A jak tak pelášil lesem, donesl mu vítr k uchu nějaké naříkání. Zůstal stát a jenom otáčel ušima, odkudže to bědování přichází. Vypadá to, že se to táhne z bažin, usoudil. Na to se musím jít podívat. Prolezl s vlhlou ostřicí, na které se leskly korálky dešťových kapek a lákavými hlásky volali, pojď si s námi hrát, no pojď. Teď nemůžu. Teď mám důležitější věci na práci. Musím se totiž kouknout, kdo to tady bulí. Přitiskl si rukama uši k hlavě, aby si je nepopálil a protáhl se kopřivami.
Uprostřed jezírka v bažinách na leknínovém listu seděla rusalka. Vzlikala a utírala si slzy do svých dlouhých zelených vlasů. Racochejl vylezl na pařez, aby byl větší a byl víc vidět, a zeptal se tichým hláskem. Proč pak pláčeš? Rusalka se vylekala, zahalila se úžejí do svého pavučinového závoje a sklopila řasy. Kdo pak jsi? Zeptala se ustrašeně. Racochejl si uhrábl rozježené vlasy a řekl už o kapánek hlasitěji. Já jsem, prosím, Skřítek Racochejl a přebývám tady nedaleko v chaloupce ze starého klobouku. A potom, aby se snad trošku pochlubil, dodal. A rejsek mi tam vykousal dvířka. Rusalka se usmála závojem slz. Já jsem bílá z mokřin a právě teď mi upadlo zrcátko do jezírka. Už se nemůžu koukat, jestli jsem pěkná nebo ne. Vzlikla a znovu se rozplakala. Racochejla to vzalo u srdce, když viděl ty slzy. Ale teď pěkná seš pořád i bez zrcátka. A vůbec, řekni žabákovi a on ti zrcátko podá. A to je právě ono, zdychla rusálka a slzy se jí rozkutálely po tváři. Žabák po něm chňapl a teď se kouká do zrcátka sám. Aj. Poklesly Racochejlovi ramínka. Tak žabák se prohlíží v zrcátku. No to je ale pěkná polízanice. Chvilku přemýšlel, až se mu čelo krabatilo. No, já teď nevím, přiznal. Já totiž musím domů, víš, ale budu na tebe myslet. Třeba mě něco napadne. Rusálka jenom vzdychla a slzičky zacinkaly o hladinu jezírka. V chaloupce Racochejl přihodil polínko do kamen, vlezl do postele a přemýšlel, jak by rusalce pomohl. A přemýšlel a přemýšlel, až z toho usnul. No to byl ale sen. Zdálo se mu o žabákovi. Prohlížel se v zrcátku, šklebil se a vyplazoval na Skřítka jazyk. Bá. A zrcátko vám už nikdy nevrátím, kiš, vykvákl. A v tom okamžiku se Racochejl probudil. Ulízl si rozčepířenou kštici a vykoukl z chaloupky. A ejhle, ono už bylo skoro poledne. Musím se podívat k jezírku, rozhodl se a už si to metelil do mokřiny. Jenomže rusalka zmizela. Za to žabák seděl na břehu a prohlížel se v zrcátku, jestli dobře vypadá. Racochejl se k němu přirousal s vlhlou trávou a začal po dobrém. Žabáku, to zrcátko patří rusalce. Měl bys jí ho vrátit, je z toho celá smutná. Ale kam pak s vlídným slovem na ješitného žabáka? Nic nevrátím, zakvákl rozlobeně. A vůbec, musím se koukat, jak při zpěvu vypadám. Hrozně, řekl Racochejl. Na to nepotřebuješ zrcátko, to se mě vždycky klidně zeptej a já ti to řeknu. Nabízel se ochotně, ale Skřítkova ochota rozlobila žabáka ještě víc. Na tohle? No já přeci tohle nemusím poslouchat, já jsem umělec, to bych si tedy vyprosil. Uraženě se nafuněl, až se mu za ušima udělali dvě veliké bubliny a skočil do vody. Kvákale nafoukaná,
zahučel Racochejl. No jo, ale co teď? Za chvíli se objeví Rusalka a já pro ní to zrcátko pořád ještě nemám. Če? Loudal se pomalu lesem a veselo mu zrovna nebylo. Najednou se rozhrnulo kapradí. Vyjukla rozčepířená hlava a dvě veliké oči zamrkaly. Je, a co ty seš záč? Zeptal se Racochejl. No, vylez a ukaž se. To rozčepířené se vyhrabalo z kapradí a povídá. Já jsem, prosím, obávané lesní strašidlo Famfue. Jestli chceš, tak já tě postraším. Usmívalo se přátelsky. Ale ne, děkuju. Dneska se mi postrašení ani moc nestýská. Řekl sklesle Racochejl. Ale najednou ho něco napadlo a povídá. Poslouchej, ty, Famfue. Řekni mi, co všechno umíš postrašit. Všechno, řeklo strašidlo. Ať je to ve vzduchu, nebo pod zemí, nahoře, nebo dole, to bys koukal, jak já straším. Zajukalo po očku do všech stran, jestli někdo neposlouchá, a potichu se svěřilo. Vždyť já někdy tak straším, až se toho sám bojím. A žabáka! Bys uměl postrašit? Zeptal se Racochejl. No je. Zasmálo se strašidlo. A rád. Vždyť tady bez toho pořád kváká, že se to nedá poslouchat. A tak šli hned k jezírku. Na břehu seděl žabák, zhlížel se v zrcátku a spokojeně pokvakoval. Teď! Vykřikl Racochejl. Strašidlo Famfue se vyřítilo z rákosí, celé se naježilo a mávalo plandavými rukávy svého černého hábitu. Vřískalo hodry, hodry, hodry. Žabák se lekl, až mu zrcátko vypadlo z naducané tlapky. Bubliny za ušima mu od strachu splaskly a skutálel se do jezírka. A zrcátko zůstalo ležet na břehu. Tak ti moc krát děkuju za to krásné strašení, řekl Racochejl. Sebral zrcátko, dýchl na něj a přeleštil ho o svůj hraboší hacafrak. A až budu zase někoho chtít postrašit, tak já ti zase řeknu. Jenom přijď, řeklo strašidlo a radostí se zatetelilo. To já rád. A zalezlo do kapradí. Vyšel měsíc. Racochejl se procházel po pařezu, co tam u břehu vyčuhoval z žabince, a čekal. Sotva se první stříbrné paprsky proběhly po hladině jezírka, objevila se Rusalka. Pohupovala se na leknínu a měla svěšenou hlavu jako smuteční vrba. Racochejl počkal, až se vánek v rákosí trochu stiší, a potom řekl jen tak, jako by se nic nedělo. Jo, abych nezapomněl, tady je to zrcátko. Rusalka sebou překvapeně trhla. Tak ty jsi to přece jenom dokázal, zašeptala v údivu a v zápětí radostně zatleskala a šťastně se zasmála. To jsi mi udělal velikánskou radost. Ale, mávl rukou Racochejl, chtěl se tvářit, jako by o nic nešlo, ale místo toho svěsil blaženě ouška a bylo mu, jako kdyby ho někdo pohladil. A bylo to moc těžké, zeptala se Rusalka. No, nebylo, řekl Racochejl. Jenom jsem to zrcátko sebral v trávě. A zdálo se mu, že právě
teď malonko zalhal. Rozloučil se a šel domů. A po cestě si povídá: vždyť já jsem vlastně ani tak moc nelhal. Já jsem to zrcátko v té trávě na břehu opravdu jenom sebral.